Přátelé, vítám vás také doma, u vašich obrazovek. Takovou dobrou náladu jsme začali. Mě to připomíná ty naše věty, které jsou větami, řekl bych, reklamního charakteru. Co máme tady v hotelu? V nejlepším přespat. Alebo je to tady výborné a horší to nebude. Takže v tomhle tónu budeme slavit tohoto Silvestra 2004. Já jsem šťasten. Upřímně šťasten, že jsem obklopen společností a že do ní svým způsobem patřím. Šarm, elegance, krása, nadání. Na Silvestra, Silvestra je taková doba samozřejmě toho vzpomínání a také vlastně takové ty předsevzetí do budoucna. Já už jsem tak chytrý a moudrý, že si předsevzetí zásadně nedávám, protože vím, že je vždycky poruším. Jako teď Franta Segrára, nevím, proč jsem si vzpomněl, no on je zpěvák, skvělý, on je taky sochař, zpívá nádherné písničky a on říká, člověče, někdo mi kradl Slivovicu, ne? Mezi Vsetínem a Valeským Jezříčím. Někdo mi kradl Slivovicu, tož rožnu a byl jsem to já. jeden strýc volák také říká, že to je doba, to není možné, jde samý zloděj, hergot, samý podvodník, člověk se bojí podívat do zrcadla. Jirka Bartoška, kromě toho, že je prezident, teď jsme nedávno mluvili o tom, že on je taky prezident vlastně na furt. Já jsem král na furt, já jsem Boleslav Dobrotivý. Na furt jsem si dal takový hrdý titul. A taky samozřejmě, když my se potkáme, já se toho už hrozím, bo já jsme ve věku, kdy se toho opravdu můžeme bát, že my začneme spolu popíjet a vzpomínat a každou vzpomínku doprovázíme nějakým tím panáčkem a najednou je ráno v 5 hodin a my si říkáme, když jsme si dneska vlastně nic neřekli. Vzpomínali jsme to tak s Jirkou, on byl elegantní, že on je elegant, to je ten bon vivant, to je ten Don Juan, jak říkají Francouzi, Don Juan Casanova trošku. Ženy ho mají rády. A maminka vždycky říká, podívej se na toho Jirku Bartošku, podívej se na pana Bartošku, jak on se umí hezky oblíct, ty pořád to svetřicko nosíš, nějaké ty džínsy, podívej se, takhle študent, takhle vypadá študent. A matka přijede dobrá, Juro, půjč mě něco. A on mě půjčil takový svetr, krásný svetr, výtvarný. A vzal si moju košulu a moje sako a moje džínsy. A teď jsme čekali, tu maminka přišla na kolej, brácha ji přivezl. Maminka se na mě podívala a říká, Bolku, jak to vypadá? Podívej se na pana Bartošku, jak je elegantní. A on byl zároveň polichocen a zároveň naštvaný, jak mám, jaký koupil ve Vídni blbý svetr. Jednou jsme zachránili moji mamince život. Jeli jsme na Trnkobraní, my jsme měli takový dům a paní Kovářová, to byla moje chůva taková, potom pomála mamince s tím barákem. A já jsem zazvonil, paní Kovářová přišla a teď otevřela dveře a my tam stojíme, bolečku, maminka tam leží v posteli, kdo ví, jestli ta postel není smrtelná. Jsem vyběl po schodech, maminka vysoko vyslané polštáře, co je maminko, a tak tady leží. Kdo ví, jestli ta postel není smrtelná. Říkám, no nic ne, já řeknu klukům teda, že nic nebude. Jakým klukům? No přijeli na Trnkobraní spolužáci. Hermánek, Bartoška, Mariška. A kolik jich je? Říkám, no 3. Tak to musím vstát.
Takže já tady za záchranu matky vděčím panu Bartoškovi. Jiřínko, tak je. My jsme vlastně nikdy, kromě pár takových příležitostí, my jsme spolu nehráli v žádném filmu. No, my jsme nehráli na jevišti spolu, my jsme byli v manéži, že jo? No, a na jevišti. No. Člověče, a tak vymysleme něco, nějakou, jakou bys měla zamilovanou roli. No, tak to já mám už vymyšlenou, to si přišel pozdě. To jsme se jednou bavili takhle. To jsem poměrně mlad. No. Pravdu, to jsme si jednou s Menšíkem takhle říkali. Menšík se mě ptal a povídá, hele, jaká by byla tvoje taková ta ideální role pro tebe? A já jsem říkala, to já mám vymyšlený dobře. A říká, já bych chtěla hlavní roli ve filmu, ale abych se nemusela pohybovat, aby mě furt vozili na vozejku a co nejmíň vět. Jo, ale hlavní roli. A on povídá, to já to mám líp vymyšlený. Já bych chtěl dělat samozřejmě taky hlavní roli, ale v oko v klíčový dírce. Jsem říkala, no počkej, to v oko v klíčový dírce, denodenně koukat, jo, do té klíčový dírky, on podopak. Jsem říkal, že to mám vymyšlený. Já bych tam fouknul skleněnku a dělal bych vedle druhý film taky hlavní roli. Já když jsem vzpomněla, páč ten Menšík, by se býval dožil 75, tak by si docela zasloužil ještě jednu historku, co s ním mám. On se mě jednou ptal, a to měl určitě vymyšlený, na mě povídá, ty jsi byla někdy v Ivančicích, tam, co jsem se narodil? Já jsem říkala, ty víš, že ne? A on povídá, no jo, no. A tam máme nádherný hřbitov, krásný, takový jako úpravný, moc hezký hřbitov. A vedle toho hřbitova je veliký pole, víš? Já čekala, co tam. On si to určitě vymyšlel. A povídá, tam ti člověče, jezeďáci zaseli mrkev na celý to veliký pole. A ona se jim urodila. Tam bylo mrkve, oni nevěděli, chudáci, co s tou mrkví, rozumíš, neměli tolika pomocníků. Tak tam dali ceduly a napsali tam, pomozte nám z mrkví. A potom do rána tam bylo připsáno, vylište si z mrkví, my jsme rádi mrtví. On to teda řekl celý. Je pravdou, že Láďa Benčík byl... Vlastně s Menčíkem je spojen vlastně i Silvestr, protože jeho slavný silvestrovský pořady, takže dobře, že ho vzpomínáme. Veřejným tajemstvím bylo, že se rád Láďa napil, že jo? No. A přitom on tvrdil, přátelé, mě to pití nechutná. Já piju kvůli tomu výsledku. Někdy by někdo řekl, sežer dvě kedlubny a budeš ožralý, tak já je sežer. Já jsem mrkví, já jsem jednou Ivanovi Vojnárovi, Ivan Vojnár je v Praze, kamerama, režisera. Tak jsme se tak bavili o životě a já říkám, čověče, a on říká, fakt přivez někdy nějakou tu slivovici. Já říkám, čověče, teď se letos se neurodilo, víš, ta Šárka. Já si ale vzpomínám, že když jsme byli děcka, tak my jsme, když se neurodila, ne, těch švestek, těch trnek, no tak jsme stříhali celou zimu nechty, celá rodina do takové zavařovačky. A dělala se potom nechtovice. A on říká, jak to chutná. Říká, já tě někdy přivezu. A teď jsem takovou tu slivovicu, co to nejhorší, víš, ten ocas taky, jak to opravdu. Tak jsem mu to nalil a on... A říká, to je ta nechtovice. Nechtěl urazit. Dá se to. Nechtěl urazit. To jsou ty herecké vzpomínky, ty někdy. Ty vlastně, ty nejsi herec. Já nejsem herec, ale... Nechci to říkat pohrdavě, že to není herec. Ne, to není herec. No, hrál jsi vůbec nějakým filmem? Ne, já jsem mezi vás herec. Hrál jsi vůbec. Má určitě jiný učiliště. No tak nemá na co vzpomínat. Ne, to se hezky poslouchám, když herci vyznávají. Ona to nemá vzdělání, tak... Ale má takový chytrý očinka, má, ale...
Ale to je všechno. Že na herce nemám vzdělání? Promiň, no. Ježimane, jamu, no to máš jamu, oni mají jamu, já mám amu. A ty máš? Máš damu. Já mám prd. Damu, damu, hamu, prd. Co to je? Průmyslová rolnická. Průmyslová rolnická. Dělnická. Nic, ne. Ale má chytrý očinka. Já mám totiž, já mám jeho spolužáka, můj ředitel, pan Bílek. On není můj ředitel, on je můj ředitel. Pan Bílek, říkám, ty kdybys byl Francouz, kdybys byl Němec, tak seš Peter von Bílek. Jo? Kdybys byl Francouz, tak seš Pierre de Bílek. Ale víš, co o mě říkal? Ne. Víš, co o mě říkal, že ty jsi měl pořád dvojky schování. Ve škole? Jo. Protože ona Čimelice, to je střední, průmyslné střední... Televizní škola. Filmová škola. Já tam chodil a on taky. A on tam chodil a říkal, že jsi měl pořád dvojky. Co, z čeho? Schování. Ale. A kecá debilek, no, samozřejmě. Možná protože to jako přehání, já jsem nekonfliktní, ne ani trojka, já jsem neměl žádný dvojku. Já jsem měl jenom jednou dvojku schování, za ty 4 roky jednou jsem dostal obrodu, jo? Ale všichni mě litovali, že jsem jí dostal obrodu nezaslouženě. Já nevím, jestli ti vyprávěl, za co já jsem jí dostal, to se tam pak ještě tradovalo na té škole. To je, že ta škola byla umístěna v takovém krásném schwarzenbergském zámečku, ono už to Schwarzenbergům zase patří, tenkrát tam z toho dělali různé věci, takže taky z toho udělali filmovou školu, jo? A to byla internátní škola, takže my jsme bydleli takhle na internátě a chodili jsme do té školy, do toho zámečku. A žili jsme ten život jako všichni vesničani, že jsme tam chodili do sámošky i k doktorovi. A ten doktor, jmenoval se doktor Kuchař, doteďka se na něj pamatuju, a to byl takový hodný člověk a měl ty študáky strašně rád. Takže kdokoliv k němu přišel, tak jako když se bál třeba, že bude vyvolaný a neučil se, tak jako stačilo jít ke kuchařovi, každý ho vždycky ze všem uznal. Jo? Za ty 4 roky jednou jsem to potřeboval. Fakt jsem věděl, že bych byl vyvolený, neučil jsem se, tak jsem šel doktorovi Kuchařovi a ten den on tam měl na dveřích napsáno, jako že neordinuje. Asi byl nemocný nebo co, ale že náhradní lékař funguje ve vedlejší vesnici, to jsou Mirotice, to asi 5 kilometrů. To mě zaskočilo. My jsme všichni v té škole znali i toho mirotického doktora, ale to byl pravý opak toho našeho hodného. Doktor Dergl se jmenoval, takový kruťas, přísnej, opravdu, to jste museli mít 40 horečky ještě kulhat, aby vás uznal, jo? A mně nic nebylo, ale musel jsem k němu jít, protože vyučování běželo a já to musel mít nějak omluvený. Tak jsem šel pěšky pomaloučku do těch Mirotic a teprve cestou jsem začal přemýšlet, s čím bych marodil. A tak jsem si vzpomněl a musím říct, do dneška na to trpím. Mě při jakový zvýšený fyzický námaze tak jako zarudnou oči, jako to bělmo v těch očích. Popraskají žilky na tom bělmo, že mě zrud do toho a slze a to. A řekl jsem si, to bys mohl nafintit takový jako zánět spojivek. Tak jak jsem šel, tak jsem cestou tak jako párkrát zatlačil, abych dostal tu námahu do těch očí. Námahu do očí. Pravda je, že jsem neuměl nasměrovat tu námahu vždycky jenom do očí. To. Takže jsem do těch Mirotic opravdu už přišel zdevastovaný. Zablášený. No, úplně. Už v čekárně cítili, že nejsem zdrav. Ukazovali mě, ať si mezi ně nesedám, že ať to nerozmazávám zbytečně, a jdu do ordinace. Tak já, všichni mě pustili a já mezi dveřmi, už jsem věděl, co on je zač, tak jsem takhle ty oči na něj, řekl jsem, pane doktore, pojďte se, mě to slzí zánět, pojďte, stačí pár kapek a bude to, abych mohl číst, učit se a tak. Vůbec se mě ani do toho oka nepodíval. Jenom řekl, kde máš tu žákovskou knížku? Tak já hned podstrčil žák, nalistoval ten poslední tu stránku, omluvný list, tam byly jenom 2 rubriky, jako diagnóza, že napíše doktor, a podpis lékaře. A on do té rubriky diagnóza napsal zdrav, vykřičník, Dergl, podepsal se. A vyhodil mě jako simulanta. A to já jsem si říkal, to je malér, teda, to neomluvený hodiny. A šel jsem zase pomalu pěšky zpátky do těch Čimelic a tak jsem v tom zoufalství přemýšlel ještě, jestli bych to nemohl nějak jako zachránit. Napadlo mě, to jsem taky nakonec udělal. Já ještě než jsem tomu třídnímu učiteli předložil tu žákovskou, když jsem mě to, kde jsem byl celý dopoledne, tak já jsem stejným písmem před to zdrav připsal buď. Jo? A ten,
ten učitel na to... No, to mě... A ten učitel tak na to koukal, říkal, co to je, člověče, já tomu nerozumím. Říkal, byl jsem v Miroticích, doktor Dědekl vás pozdravuje, asi kamarád, že jo, znáte ten. Neprošlo to na dvojka schování, ale musíš uznat, že nezasloužil. Ale vážně, přátelé, já myslím, že nastala chvíle pro písaň. Pro písaň. Ano, pan Ondra Havelka and his Melody Makers. Já z toho ledu vylezu. Šoupni mě do ledu, já z ledu vylezu. Studí, chladí. Šoupni mě do ledu, já z toho ledu vylezu. Šoupni mě do ledu, já z ledu vylezu. Šoupni mě do ledu, šoupni z ledu vylezu. Šoupni mě do ledu, šoupni z ledu vylezu. Studí, chladí. Šoupni mě do ledu, já z toho ledu vylezu. Šoupni mě do ledu, já z ledu vylezu. Tak to bych ho, také bych mu mohl probrat trošku ženy. Silvestr 2004, ženy, máme tady krásnou ženu, nadanou ženu. Jsme točili ty Pelíšky a pan režisér Krejčík, Marcela se mu líbila. Já jsem rád, že mám podobný vkus s panem režisérem. Ten jsem tak tolerantně žárlil. Říkám, pane režisére, já vás budu muset vyzvat na souboj. Že on mě jako, bole, vy máte už druhý den stejné boty. Já bych vám kupoval boty, kdybych byl Bolek, tak bych vám koupil boty ráno, odpoledne i na večer. On bych kupoval boty, no tak dědek. No. A jedno mě takhle ukazoval, on je strašně roztomil, a ty mě ukazoval, podívejte se, co o mě píšou tady, to snad není možné, podívejte se na to takové blbosti, že já byl herce, že já jsem no a vám to radši neukážu, vy jste mě ještě někde pomluvil. Říkám, pane režisére, tam, kde žiju já, tam vás nikdo nezná. Ne, ale já jsem měla teda tu čest s panem režisérem taky dělat a on teda, to je vynikající režisér. Jo. A chce všechno pravý, ale jo? On žádnou nesnáší faleš. Načež jsme točili Čintamáni a Podvodníci, ale předtím pan režisér rád dělá herecký zkoušky. A hodně hlavně herců zkouší, jo? A takovým zvláštním způsobem, jak chce tu pravost, jo? Tak taky trošku přiškrcuje třeba, no to je jedno, že jo, nebo jako silnějším hlasem to vyžaduje. A já jsem to strašně ráda pozorovala, tak jsem se skovala v ateliéru, když zrovna přišla paní Viola Zinková, a která měla se rozplakat tam, ukázat panu režisérovi kousek toho textu, kde by měla plakat. A zrovna to nějak tý Viole nešlo, nemohla ze sebe vymačknout ty slzy, tak přispěchal maskér a zašeptal panu režisérovi, co takhle glycerínek? No to byl konec, to jako umělý slzy, no to vyloučeno. Řekl, paní Zinková je přece herečka, že jo? Se soustředí a se rozpláče, protože je herečka. No, ta Zinková se snažila nic, to se lekla určitě a to... A já furt
musím předeslat, že jsem tam byla skvaná. A povídá, tak ne, tak to nejde. Tak prostě vyklidíme ateliér, paní Zinková se tady bude soustředit, jo? A my přijdeme a paní Zinková bude plakat. No a já jsem tam furt jako myška seděla a najednou tam vidím, jak ta Zinková teda tam u té stojky nějaký tam stála, asi si určitě chudák říkala. Maminka mi umřela, děti mi umřely, nikdo mě nemá rád. Jsem na světě sama a uši pomalu začaly kanout slzičky, když do toho ateliéru vešla Lída Vostrčilová, dej vám bo věčnou slavu, která špatně viděla. Vešla do toho setmělýho ateliéru, teď viděla, že tam stojí osamocená Zinková a pláče. Přistoupila k ní a povídá, že by si se na něj nevykašlala, teď je to bůh. A ta Zinková, která už měla ty slzy, povídá, pro Krista pána, já mám breček. A ona povídá, ježišmarja, promiň, tak to pláč. A ta měla hubu tak. Celý den z ní nevyrvali slzy. Pravé slzy, umělá krev, takže jo, Krejčík bazíroval na pravých slzách, no, a když Bolek přidesla, že jsme spolu byli na škole, tak je pravdou, že to, co jsme prožívali, ta naše parta, Zdeněk Mariška, Karel Hřmánku, Pavel Zedníčku, že by to papír opravdu neunese. Já mám pocit, že by mnoho historik neunesla ani kamera, televizní obrazovka, ale umělá krev, my po všech těch příhodách, jsme byli nakonec postupně vylučováni z kolejí, nebo z koleje, příkopy 2A. Byla psáno kolej jamu, příkopy 2A a velká cedule roznožovna. Protože tam skutečně byla roznožovna, takové jako... Byla to jediná kolej bezvrátného, takže to opravdu bylo jako ideální. No a takže vždycky, když někdo z nás těch vyloučených sehnal nějaký podnájem, tak my všichni jsme se k němu nastěhovali, což byl následek toho, že hned za další dny jsme hledali další podnájem. A Zdeněk Marička měl tehdy na Husové ulici přízemí byt a já si říkal, pánové, Marička, tak by kolem 4 se mohl vrátit ráno nad ránem domů. Uděláme věc, že Boleček si lehne, my mu vyrobíme umělou krev, a prostě budeme pozorovat toho Marišku, jak vystřízlivý hodně rychle, když tam uvidí toho mrtvýho Bolečka. Taky okolo 4 hodiny klíčer a chodí, Bolek už tady to leže. Mariška uděl polívku, zešíle, vyběh ven. A tam byl, jak bylo za to táče, takový ty hlásiče veřejné bezpečnosti, byla ta schránka, vorazil to sklo a začal dva. Husova 5, vražda, Husova 5. A už se polívka stala, říkala, jež do prdele, bože. A už tam přijížděli ty tatraplány a 600 trenky. No a stěhovali jsme se do dalšího bytí. Tak to byla umělá krev, nikoli v pravé slzy. To vždycky, když jedeme, jedu po Brně a Vladimír vedle mě. A já říkám, tady jsem bydlel, že jo, na ty Husovy, potom jsme byli. A to prostě těch privátů bylo hodně. Dokonce na náměstí Svobody jsem byl u 4 vlasů. Tady jsem hezký, už jsi mám vlasů, taky jsme tam byli 4. A teď, a já vždycky, no, Vladimírka, víš, a tady jsem, a on říká, tati, kde ty jsi všude nebydlel? Pyšně, pyšně. Jsem tam bydlel. A on říká, víš, to budeme radši lovit, a máme spolu takovou krásnou hru, že on ukáže, to bude tvoje manželka, já jedu a teď se na ní podívám, on vždycky vybere něco takového, jak jo, ten můj kamarád jednou chodil s takovou ženou a já mu říkám, a ty s ní chodíš? A on říká, na chatu je to dobrý. Takový týpek, on je vybere a já vždycky musím dělat. On říká, to bude tvoje manželka. A já musím dělat, ne, to ne, to ne. A on se směje a teď zase já. A teď zase mu tam vyberu nějakou takovou holčičku, jako a říkám, tebe to je manželka, on, ne, tlustou ne, tlustou ne. A takhle jako se střídáme a já zase beru, on vybere. A já už tak už jsem se na to moc nesoustředil a jedu a on říká, to bude tvoje manželka. A já, ne, to ne, a najednou si všimný, on našla Marcela. Ano. Tak
Karnikor. O ženský bychom si mohli povídat chvilku. Já už jsem naznačil. Rád poslouchám, když herci vzpomínají, tak... Co to řekl, když herci vzpomínají, muzy mlčejí, nebo jak se to říká? Ne, produkční větev mlčí. A ty jezdíš pořád na koni, až ty jsi začal, ty jsi byl slušný jezdec, ne? Ještě na škole si. Ne. My jsme dokonce, na rozdíl od pražské školy, my jsme na jamu neměli. Ale měli, když jsme chodili na Veverří, prosím tě, to jsi vynechával. To jsem vynechával, ale šerm je teda pravdou... Sebeobranu jsme měli. Sebeobranu, ano, to mi šerm, tak já... No je pravdou, že jsem pár bijáků otočil na koních a když tady člověk je u Bolka na farmě a vidí ty koně, tak si uvědomí, jak to jsou inteligentní zvířata a poznají během vteřiny, že na nich sedí blb. Takže já jsem před nima chodil nohy do oho, furt cukry jsem jim dával, jako machroval jsem. A točili jsme film Oldřicha Božena, kde já jsem hrál knížete. Oldřicha, je tam scéna, kdy kníže jde se svou skupinou na lov divočáka. Pan Michálek, který na Barendově se staral o koně, říkám, pan Michálek, nějaký kanape desetiletý, žádnýho, prostě nadupaný o koně. Říká, samozřejmě, kamera, jedeme, po 20 metrech, stop. Pane Bartoška, vy jste kníže, Oldřich, a vy tu skupinu vedete, vy nemůžete jet posledně. No dobře, tak jako jsem... Mě ten kuň vyhovoval. Bylo to nádherný natáčení, ale vůbec Oldřich Božena bylo strašný natáčení, celý se točilo tady v Lužních lesích. A prostě zákon schválnosti, že film letní scény se obyčejně točí v zimě a obráceně. Takže kdy kníže Oldřich tady z toho honu, o půlnoci blahá červencová noc, kníže si lehá do Horské Bystřiny a prostě nechává po sobě stékat vodu nahý. Točilo se to koncem listopadu, to jsem točil, říkám. Koncem listopadu se točilo v Křivokládských lesích, vybrali skutečně Horskou Bystřinu. Říkali, pane Bartošku, máme tady člověka z takového toho oddílu otužilců, ten si za vás do toho potoka lehne, než se připraví záběr, aby potom tam řekla, dobře, je to připravený, všichni prošívaný bundy, tohleto. Vlez tam ten chlap, říká, kurva, to je kosa. Já se říká, oddílu otužilského, to říká, to vím, jak to dopadne já. Přišel ke mně, říká, je to děsný, pane, nechcete něco na zahřátí, já říká, no tak něco bych si dal, on vytáhl vazelínu, já se říká. Já se říká, nechte to. Sundali ze mě župan, lehnul jsem si do toho horského potoka, takže z toho Oldřicha během vteřiny byla Božena, protože ta ledová voda udělala svoje. Ty jsi tam ležel, říkal jsem takhle, a ten profesor Vávra řval na mě, usmívejte se, usmívejte se. Takovýhle natáčení, no. Jak jsi to říkal, že když herci vzpomínají, můzy mlčí? Nebo já nevím, co to říká. Ježiš, to jsou zbraně vlastně, že? Zbraně. Já, pardon. Ty jsi můza nebo zbraň? To poplé. Ty jsi přece taky sportovač, jo? No já samozřejmě. Fotbalista je, Karel. No, fotbalista, no tenista, fotbalista. My jsme spolu proti sobě hrávali moc za Amforu a za naši jednáctku jsme proti sobě přece hrávali. Ten slavný přece můj útok jeden, jak byl po tom pravým křídle, já prostě tam útočím z balón samozřejmě, že jo. Nevím, jak blbost útočit bez balónu. Si rozumíme? Útočím a teď ten obránce, to já jsem udělal jako tu zarážku a teď měl jsem měl prostor, jak jsem krásně nahrál do vápna, jo, a tam už Koller to nějak, myslím, dohlavičkoval, no. A teď mě a zrovna Petr Bílej mi říká, čověče, kde jsi naučil takovou zarážku? Říkám, no tak prostě jsem běžel, tak už jsem nemohl dát, no tak jsem se zastavil. Teď na zbrojovce jde. Lodi, myslím, že to bylo tak, jak zbrojovka už ztrácí a teď zase malinko, je na tom líp, ale tak trošku ztrácí tím pádem, že neúspěch je mín diváku, že ona tak prořídli ten stadion. A teď oni nedali snad, ani tři čtvrtě roku nedali gol. A ti fandové takové jako zmokli tam a tohle. To ne, jako by, když byly ještě ty krásný časy, jak zbrojovka je lepší, chlaja, takový tohle. Že zase Spartani Myslivce, děte a tak dále. Zbrojovka je lepší a bum, bum, bum. A teď najednou gol. Prořídli stane a najednou zbrojovka dá gol. A teď se ozvalo, jako jeden muž začali. Půjdu ty vonu, ty vonu. Že může být i legrace u sportu. No tak u sportu je. Ale komentuješ krásně přece takový ty
tenis si dělal, atleta roku si dělal. Ano. I fotbalisty a tak. Jako, ale tak jako vy máte z natáčení samozřejmě historky, ale při těch akcích se moc nic jako veselýho nestane. Většinou jsou to přímý přenosy a to spíš nervy tečou. Spíš, co já si pamatuju, tak jsem tam zažil spíš dramatický situace, než jako nějaký veselý. Já třeba, když jsi zmínil toho atleta, tak já jsem někdy to 2-3 roky zpátky jsem uváděl jako vyhlašování nejlepších atletů a tam v té atletice je velmi důležitá osoba Helena Fibingerová. Jo? Nejenom kvůli těm sportovním zásluhám, ale ona je takový tam styčný důstojník mezi těma sponzorama a taky bylo domluveno, že v tom přímém přenosu tam s ní udělám krátký rozhovor. Ale nebyli jsme domluvený o čem a ten přenos byl v pondělí a v neděli ten z té agentury, co to celý jako organizoval, to natáčení, ten Jirka Opršel mě volal a říkal, hele, Malér, Fibingerová je nemocná a vypadá to, že vůbec nepřijde. Jsem říkal, no tak nepřijde. Ne, ale prej, kdyby jsme za ní šli, že by přišla. Tak já jsem říkal, no jestli myslí, že ji uzdravíme. Tak jsme se vypravili do hotelu Mavenpick, takový ten oranžový na Smíchově, že jo? Jako víte, který Mavenpick, takový ten to je hotel takhle na Smíchově, kde je vidět, jako je to v údolí a na kopci hned nad tím hotelem má vilu Karel Gott, jo? Takže tam ty jeho německý faninky si tam kupují ty hotely a teďka mají vyhlídku. Oni to nechtějí na Hradčany, ale chtějí na Karla. Karl get schlafen. A tam taky si připlatěj za tuhle vyhlídku a tam rozněžněli a tohle to. My jsme tam přijeli zcela racionálně a do recepce a ten recepční už mě viděl a tak jako byl takový vstřícný. Říkal, aha, to je vzácná návštěva, co pro vás můžeme udělat? Já jsem říkal, jdeme za paní Fibingerovou. Jo, ta tady ubytá. Já vás ohlásím, pánové, tak jako vyťukal a tohle z toho říkal. Paní Fibingerová, máte tady v recepci vzácnou návštěvu, je tady pan Šíp ještě s jedním pánem. Ano, já to vyřídím. Že je zle. Co se stalo? Ne, paní Fibingerová vám vzkazuje, že můžete za ní přijít, ale taky nemusíte, můžete jít klidně domů. Já jsem řekl, já do domů, no tak co, jako se budeme... Pojď, když už jsme tady, to... Tak pokoj 103, tak jsme šli, pokoj 103, byly otevřené dveře, jo, nemuseli jsme, tak jsme zaťukali, vešli jsme teďka tam. Helenka, takový saténový noční košilce, upravená, tak jako ty mrkačky a ty... A ten polštář měla, takže neležela, byla opřená, takhle měla za zádem ten... Říkali, ježiš, Helenko, co... Ale 309 to bylo. A takhle se na nás podívala, řekla, kde máte varhaníka? Já jsem říkal, to je s váma až tak zlé. A ten do mě strčel, říkal, ne, on Libor Varhaník se omlouvá, on neměl čas, je funkcionář atletického svazu. Já na to zapomněl, jako rozmýšlete. Tak co, Helenko, ona, je, jako, budete tam zítra? No já nevím, jak až nebude. A co bychom se tam vůbec povídali, pane Šíp? Já jsem říkal, no co si teďka domluvíme? Ale já nevím, a vy jste mi tam určitě zase kopal. Já jsem říkal, proč bych do vás kopal, no když se domluvíme? Nekopal, jako ten dialekt moravský zase, jako že bych jí koupal, jako že bych jí tam chtěl uvést do rozpaku. Já jsem říkal, ne, co si, Helenko, domluvíme, tak... A co já nevím, co já bych tam tak jako měla říct? Myslíte něco veselýho? Já říkám, cokoliv mě teďka, já se vás tak na to zeptám. A ona se tak zamyslela a říkala, a co kdybych já tam řekla, že jsem si v mládí nechávala nahřívat koule? Já jsem říkal. Ona mě říkala, to jste věděl, pane Šíp? Já ani nevím, že nějaký máte. No tak. Pak z toho vyplynulo, že prostě, aby jak byli studený, jak házeli, takže nahřívat a oni prej i teplý líp lítaj koule, jako jo, takže trošku podváděla Helenka, no takhle, abych to uzavřel, tak nakonec jsme se dohodli, že tohle to tam říkat samozřejmě nebude, protože v první řadě prezident, tak nemůže Helenka říkat tyhle ty věci. Tak zdravíme Helenku, jistě, tak smysl pro humor. Ten přízvuk je krásný, jak vlastně, jak ten člověk, třeba Čmaňa, že jo, Čmaňa je, většinou mluví, když je tady, no tak mluví po našem, a když je tam, tak mluví krásnou češtinou. Sajzlovský. A možná, ne, jak některý lidi to začnou i přehánět trošku tu češtinu tam, že jo. Hmm. A on mě něco vyprávě. Jel v autě, rozumím, že v autě, a teď jsme jeli s nějak Kavčí hor, a on mě vyprávě, co chystá, co Barťák, a tohle, tamto, najednou auto z nějaký jiný auto zezadu na nás narazilo. A on vylítl z toho auta a zařval na toho řidiče. Jsi blbý nebo jak? Občanku a rychlo. Ale
Já jsem taky jednou nabourala, ne jednou, já jsem nabourala vyskrát, ale jednou tak zvláštně jsem spěchala do televize a ode mě se jede pod viadukt taky. A tam jede taky tramvaj. A já jsem měla zahnout doleva a nějak jsem koukala rovně, nebo já nevím jak, no prostě jsem narazila do tramvaje, což se málo kdy teda stává, a ona je velká. Taková, jako bych řekla, k nepřehlédnutí. A teď lidi vylezli ven, to je vždycky o studi, že jo. A to, teda on, já jsem tý tramvaji vůbec nic neudělala, teda já měla blatník zničený. A vylez nejen ty lidi, vylez i ten řidič a povídá, no paní Bohdalová, ježišmarja, já vás viděl, jak to tam, a já jsem si říkal, no to snad ne. A já vám, poslyšte, vy jste mě viděl? A on povídá, no, já vám, a to jste nemohl uhnout. Slíbili si, přátelé, že budeme na sebe hodní, ne jako já, že jsme chodili, my jsme byli furt nějaký ty recese, jsme pořád hledali nějaký legrace. Já si pamatuju, to jsme úplně připomněli, jak jsme jeli tou tramvají a najednou to tak cuklo, ta tramvaj cukla. Tak bych se jako zatrcili ty lidi, jako no. Máme jsme tam narazili nějakého auta, podobná situace. A ty tam byly nějaký dvě dámy, takové dvě paní a ta jedna říká, představte si, paní, my jsme do toho auta mohli narazit. Říká, moment, paní, co to říkáte tady? No říkám, že jsme mohli, ne, vy jste říkala, představte si, paní. Říká, no a co mám? No říká, já mám, představte si, paní, viděla jste to? No říká, no já jsem to viděla. Tak jim přece nemůžete říkat, představte si, paní. Když to viděla. Ona říká, vy jste kdo? Říkám, já jsem z UKMČ. Tak jsem vytáhl nějaký průkaz. UKMČ? Říkám, no. Úřad pro kontrolu mluvené češtiny. A ona se na mě podívala z rodla a říká, člověk někdy řekne takovou blbost. Já bych tedy poprosil naše milé muzikanty, pana Ondru Havelku a Melody Makers, aby nám zaspívali ještě písničku. Hot Molly bought a red hot, yeah, she got for sale. Hot Molly bought a red hot, yeah, she got for sale. I got a girl, she's long and tall, sleeps in the kitchen bed, feet in the hall. Hot Molly bought a red hot, yeah, she got for sale, oh yeah, yeah, she got for sale. Hot Molly bought a red hot, yeah, she got for sale. Hot Molly bought a red hot, yeah, she got for sale. Už starý pradědeček, ten co žil ve Zlíně, ještě ve 80 choval kočku na klíně. Hot Molly bought a red hot, yeah, she got for sale, oh yeah, yeah, she got for sale. Hot money, money, red hot, yeah, she got for sale. Starý pradědeček, ten z Olomouce, když neměl kočku na klíně, byl velmi zformoucen. Hot money, money, red hot, yeah, she got for sale, oh yeah, yeah, she got for sale. Starý pradědeček, ten zvězovic, svých oč celý zešeptal, dej mi lásky, když to víc. Hot Molly bought a red hot, yeah, she got for sale, oh yeah, yeah, she got for sale.
Krásná píseň, ano. Teď patříme k takové partě. Tady pan Šíp a já. Chaplin a Picasso. Anthony Quinn. No. Že to je taková dobrá parta, no jsme. Je vás víc. No. Já, nejte, my máme, že jo, a ty máš taky Janíčka. Já mám taky Janíčka. Já mám taky Janíčka, ale už 18 letý, jo. Mám taky 15 letu, Vladimíra. A ty jsi si nechal zjišťovat, jestli to bude holčička nebo chlapec? Ne, to já jsem nechtěl vědět. To já jsem takový konzervativní. To má být, až to je na světě, tak, no, takový překvapení. Jako. No. Jestli můžu, teda já jsem nerodila teďka, ale jako babička jsem chtěla vědět, jako co to bude. Jestli to nebudeme, jsme doma takový přefeminizovaný, jako jestli to bude konečně ten kluk. A tak jsem poňoukala svoji dceru, jestli by tam nešla, pať za mýho mládí ten ultrazvuk nebyl. No tak, já nevím, co já jsem to porodila, pať dcera povídá, že to nechce vědět. No tak jsem jaksi byla zklamaná, ale pak přišla a řekla, že pan profesor jí ten ultrazvuk udělal. No teď já jsem byla zase otrávená, že jsem to neviděla já. Tak jsem tam zavolala tomu panu profesorovi a říkala jsem, pane profesore, já jsem to nikdy neviděla, nemohl byste mě ten ultrazvuk ukázat. Tak, pano, běžně se to nedělá, paní Bohdalová, ale takže jste to vy, tak já to udělám. Já, pána, ještě je tady velký zádrhel, pač moje dcera nebude chtít, víte. Nemohl byste ji jako pozvat na prohlídku? A já bych najednou se tam objevila a vy byste ten ultrazvuk udělal, pán, tak jo. Tak jí zavolala mě, taky, že jo, kolik to bude. A já jsem tam přišla. Dcera už věděla, kolik uchodila, že on ji takhle položil tam, já to viděla první, že teď tam položil a začal nad tím bříškem, to já jsem se vůbec nezajímala, já hlavně, kde je ta televize, a teď oni tam měli i na dveřích po baby's room, jo, v 86. roce, tak jsem si říkala, bože, já to uvidím barevný. Až tohle je renovovaná nemocnice a teď, jak jsem tam vešla, tak jsem pochopila, že to bude černobílý jenom. Jsem si říkal, on to nevadí, tak neuvidím modrý nebo hnědý oči. Já jsem myslela, že to tam uvidím celý. I s podobou, pokud možná, že, a barevnou. No a teď, jak jsem se koukala na tu obrazovku, tak jsem to viděla takový šedivý a nic. Tak jsem si myslela, to je moje forma. Oni mají rozladěnou tu televizi, já tam nic nevidím. A už jsem chtěla toho pana profesora upozornit, jestli by nechtěla jsem jim na to makat, jestli by to nemohli seštelovat nějak. Když ten pan profesor zrovna naštěstí promluvil a povídá, tak vidíte, to je hlavička. A teď já jsem tam viděla něco šedivého, já jsem byla tak zničená, že jsem jediná věta, která ze mě vyšla, znáte to, to by si člověk někdy nejradši nacpal, zpátky do pusy povídám, no tak zaplať pámbu, je to kulatý. Ježiš, co já blbnu, jo? A teď, jak jsem byla z toho rozčilená, zmatená, tak povídám, no hlavně, bo jsem věděla, že už nic neuvidím, že jo? Jsem říkala, hlavně, pane profesore, aby jsme našli toho camfrňouka, že jo? No tak jsme začali hledat. Já furt, nebylo by to tohle a on pá, to prej není ona. Tak jsme hledali dál, do toho moje dcera pa, ježišmarja, tak už toho nech, teď pan profesor už to viděl. Jo, já povídám, prosím tebe, viděl, teď to nemůže najít, jo, to byl spocenej i ten profesor, jo. Bez ní se to nedalo dělat, jo. Tak on ještě chvilinku jako rejdil tam, já vykoukaná, on teda taky a spocenej, a pak povídá, paní Bohdalová, my ho asi dneska nenajdem. Já jsem si myslela, ty ho nenašel nikdy. Je zase holka. Byla jsem velice zklamaná, bylo to na mě určitě vidět, když ten pan profesor si tak otcovsky na mě kouknul, když viděl to zklamání a povídá, paní Bohdalová, on to ještě může být chlapeček. Víte, my chlapi, když si lehneme na záda
a spadne nám to mezi nohy, jsme jako holčičky. Budeme rekapitulovat. Zažil jsi pubertu? No, tak jako, myslíš, že jsem jí přeskočil, nebo co? Zažil pubertu. Víš, co, znáš pubertu? No co, to, samozřejmě. Zažil jsi to? No samozřejmě. Kolikrát? Ne, jednou, ale bohatě, no. A... Počkej, řekni mi, prosím, ne, já tě nekadru, mě by zajímalo, že ty mám oma takový nevinný oči a přitom, rozumíš, inteligentní nevinný pohled a to je mě vždycky nápadné. Nějaký, tak řekni nějaký, je Silvestr, můžeme si povídat o takových erotických sexuálních zážitcích. Na barťáka se obrať, co já tady já už jsem řekl, Oldřich Božena. Oldřich Boženu jsem mě... Vzpomínáš si na svůj první... Ne, právě tyhle ty jako se štěle. Ale ne, to jsou nejhorší. Vždyť jsem se nevinně dívám. Vzpomínáš si na svůj první erotický zážitek? Já se nespomínám ani na ten poslední. Já tady mám... Tady je tady milovník národní vrťák a já mám vyprávět takovýhle háklivý věc. Pravda je teda, že jsi mě připomněl jednu věc, že já teda první bych dohromady nedal, to si opravdu nespomenu, ale jeden velmi ranej mě teda utkvěl, protože byl takový velmi zajímavý a pikantní, jestli můžu teda, když už jako... Co? Můžu? No, určitě, no, když se do toho dá. No, já teda, to bylo v době, bylo mě asi nějakých 18 let, jo. A tenkrát, já nevím, jestli to ještě dneska tak funguje, protože nemám už ten kontakt, ale tenkrát hodně na ty víkendy ty rodiče odjížděli na ty chaty a na ty chalupy, takže v těch městech ty byty zůstávaly volný. A to už jsme čekali jako supy, to byla příležitost pro nás, mladý kluky, že v těch volných bytech jsme právě dělali ty mejdánky, večírky, holky a tohleto. A to jsem právě udělal já jedním se svým kamarádem, že volný byt v Praze na Vinohradech, tak jsme pozvali děvčata ve čtyřech takovej malinký mejdánek. A to musím říct ale důležitou věc. To bylo, říkám, byt na Vinohradech, ale ten byl řešený tak, že se jako z předsíně vešlo do obejváku a ten byl vlastně průchozí a skrz něj se šlo ještě do zadní místnosti, to byla ložnice. Nebylo to u nás? Ne, to nebylo u vás. Tohle bylo u nás. A tam byly prostě dvě místnosti a mezi nimi nebyly dveře. To byla důležitá věc, jenom tam byl takhle závěs, jo. A tak říkám, děvčata přišly a tak chlebíčky připravili a víno a to a reprodukovaná hudba, tak jsme tančili a veselo bylo a pak už jsme koukali na hodinky, protože jako jsme říkali, už by měl nastat ten okamžik, kvůli kterému jsme to celý organizovali. Tak jako jsme řekli, fajn, zábava byla, jdeme spát, jo? A tak jsme se rozloučili do té zadní místnosti, šel ten můj kamarád s tím svým děvčetem, v tom obejváku jsem zůstal já s tou tenkrát aktuální dívkou a tak jako jsme rychle tohleto. A co se dělo teďka, no musím se vyhnout některým věcem, nemůžu teďka popisovat, co se dělo ne, teďka, protože... Proč ne? Ale, tak se... Proč ne? Ale ne, tak to nemůžu už z časových důvodů, protože to bychom tady museli být o dvě minuty díl. A... Proto to neříkám, jo? Proto to neříkám. Já to říkám, protože tedy ve chvíli, kdy já měl pocit, že věc je vyřízená a už jsem nějaký unavený, už mě padaly víčka jako a že budu spát, jo? Ale protože nastalo naprostý ticho, tak do toho ticha já jsem z té vedlejší místnosti přes ten závěs slyšel takovej jako pravidelný, jako rytmický, jako zvuk. Jasný. A to jsem propadl panice, říkal jsem si, no ježišmarja. Teďka ta to určitě slyší taky a říká si, no to jsem to drapla, kdybych chodila s tamtím, to by byla radost až do rána. Tenhle vůl chce chrápat už, jo, tak jako taková hamba na mě ulpívala, jako jo. Tak si pamatuju, že jsem to tak chtěl odehrát do autu, tak jsem se jenom tak jako převalil a řekl jsem, začali pozdějc. Celkem s odezvou se to nesetkalo. Ale tak jsem si řekl, tak jsem se zapejčil a řekl jsem si, to by teda bylo, abych neukázal, kdo je tady opravdu král, jo? Tak jako taková soutěživost se ve mně probudila, jo? Tak jsem si, teda, takže jsem jak, nahodil motor znova, jo? Hele, já jsem se snažil strefit i do toho tempa odvedle. Abych jako... Osmnáct let, jako dostihy jsem to vlastně pojednal, ale
musím říct, že to bylo opravdu... Na... Pak jsem úplně odpadl. Já byl, to už bylo ráno, svítalo a já byl na kyslík, rovnou do nemocnice Horvísta a kapačky. Ale s pocitem olympijského vítěze jsem říkal, tak teďka z toho. Hele, ticho zase. A já znova do toho ticha slyším, ani to tempo se prakticky nehnulo. Já jsem říkal, ježišmarja, kdo to tam je, teď to nemůže být člověk, to je... kombajn nějaký nebo co? Tak jsem si říkal, tohle to, toho jsem si to sem nasadil. Jako, tak jsem... Nasadil. No tak jako, motor to už jsem se ani nepokoušel, jako, jako to bych nenatočil ani klikou už teďka, jo. A tak jsem jako vstal a šel jsem tak jako, jako vedle, jako, ale abych je nevyrušil, tak jsem mluvil už před tím závěsem. Říkal jsem, kdyby měl někdo zájem něco pití, můžu z kuchyně přinést, jo. Teďka jsem čekal, že řeknu, přines něco. Ne, nikdo neodpovídal, jsem říkal, no neříkejte po takový noci, to musí být žízeň, co. Nikdo nic neříkal, no tak já jsem vyšel skrz ten závěs dovnitř. Říkám, nemusel jsem v té místnosti rozsvítit, protože už svítalo. Na první pohled mě bylo jasný, ty dva už dávno spali, jo. Jenomže tenkrát ještě nebyly žádný CDčka, ale cívkový magnetofony, jo. Takže si pamatuješ, že ten, když si nevypnul, tak ten pásek dohrál a ta cívka se takhle, a ten konec toho pásku pleskal takhle do ten magnetě. Vážení přátelé, bylo to krásnou historkou. Dnešní Volkovi končí. Já se s vámi loučím doma u obrazovéky tady. Byli jste příjemnou společností, děkuji mým hostům. A dovolte na rozloučení o tom pánovi, který říká, tak mě 65 let, pane doktore, myslíte, že bych se dožil 80? On mě bude promovat syn, on je, chce být lékař, já bych u toho chtěl být. Co říkáte, no 80, kdybych přestal, víte, kdybych přestal kouřit, přestal bych pít a přestal bych prostě s těma ženskýma. Myslím, že bych se dožil těch 80, jak to říká, no tak kdybych se přestal pít a s ženami nečestných mravů přestal, kdybyste přestal kouřit, pane, já myslím, že to je velmi reálně, ale hrozně se vám to povleče. Šťastný a veselý! Pí, pí, čem! Pane kolego!